Liberecký kraj teď touto dotační podporou vlastně ukončil dotační podpory v rámci roku 2024. My jsme v minulém roce zpracovali a dali dotační podporu ve výši 50 milionů sociálním službám. Následovala podpora služeb, které se zabývají závislostmi. Tam byla podpora 6,5 milionů korun. A nyní máme na stole podporu do oblasti národnostních menšin a cizinců ve výši 1,820 milionů korun. Těch 320 vzniklo z rezervy z minulého roku, kdy jsme nedočerpali tuto dotaci, která byla ve výši 1 500 000 a přidali jsme ji v tomto roce a navýšili alokaci. Nás těší dvě věci. První je ta, že se nám do tohoto dotačního titulu přihlásilo širší spektrum těch organizací, které se zabývají zejména komunitní prací s osobami menšin, včetně cizinců. Kdybychom se na to podívali velmi detailně, tak jsem rád, že se objevily skupiny z Ukrajiny, skupiny z německé části. Jsou tady i některé práce s Nízkoprahem, s mládeží, která doštudovává nebo dostuduje si a bude mít podporu v rámci volnočasových aktivit, což je velmi dobře, protože potřebujeme do toho vzdělávání dávat hodně iniciativy, taky peněz. Ta druhá věc je v tom, že tento fond byl zveřejněn poměrně rozsáhle, takže nás těší to, že tam ten zájem byl větší. Co nás trošku netěší, je to, že ten zájem byl větší, než jsme předpokládali, ale to se tak většině stává. Celkový součet převýšil 3 miliony korun, tak zpracování tohoto dotačního titulu prošlo přes komisi Rady Libereckého kraje, která doporučila celý ten postup a shrnutí máte v závěrečné tabulce. Tam vidíte ten zájem a ten rozsah, který jsme do toho dali. Já jsem tomu moc rád, že tento fond vůbec vznikl a že vydržel. Na začátku byl takový jenom čistě jednoduše zaměřený do romské komunity a nyní je to poměrně široké spektrum zájmu. Asi budu rád, já za mě určitě, nevím, jestli mý kolegové, ale do příštího rozpočtu bych rád dal doporučení, aby z 1 800 000 se staly 3 200 000, což doporučila i komise Rady Libereckého kraje. Děkuju za mě všechno. To znamená, jinými slovy, že jste ty dotace museli krátit. Ano, to je ta druhá taková. Ano, to je ten problém, který vzniká vždycky, když nejsme schopni přesně odhalit zájem. Stanovíme alokaci a ta je nízká, takže jsme krátili u všech podobným způsobem. To znamená, maximální dotace byla 150 tisíc, ale většina těch dotačních podpor byla kolem 100 tisíc, ale byly i nižší.